vítáme dnešního vlogu a jdeme do lesa. A jsme v lese, kde vůbec nevíme, kde jsme, jo? Takže super. A vidíme krmelec. Jo, tamhle je krmelec. On tam není vidět na tom videu. Tak tam jdeme. A tady je dřevo, který je pro cyklisty, takže by na nás nějaký najel. To je bylo nějaké divný. No, takže jdem tamhle k tomu krmelci. Tady je moje kámoška, jo? Vy jste se ptali, kdo... Já jsem vám spadla! A k čemu to? To je na vodu, ne? Jako... No určitě, to tam vyskočíš, jo? Tady je další dřevo a asi je to na nevím co. Tady je ten krmelec. Naše koně je prázdnej, takže naše koně se tu nenažerou. No a prostě jsme vám chtěli ukázat krmelec. No, takže jdem dál asi. A nějak to obejdem. No. Oh, srnka! Srnka! Další! Jupi, viděli jsme 2 srnky! Počkat, aby tady nebyl ten myslivec. To je asi jedno, no. Aby nás nestřelil. Ty vole, káťo. Jdeme tam tudy? Vymysleli jsme, že jdem zpátky. Já jsem si, ale Tak ale rychle, Rudi. Já tě natočím. Jupi! Takže Ruďa překoná klacek a my jdem. Já se tady extrémně bojím teď. Protože jestli ještě k tomu jsme slyšeli rány a vyběhly tady srnky, takže chudáci srnky. No to jo, ale jakože oni vyběhli a oni je zastřelili. Jo, tohle je můj koň Bren, jestli jako ho nikdo neznáte z mých shorts. No, takže radši jdem. No, takže to bude takový kratší vlak. Jsme vám natočili a ještě tu chvíli budeme natáčet. No a prostě teď musíme projít až tamhle. Asi až budeme na silnici. Tak to ukončí. Takže tak. Tohle je můj první vlog, kde mluvím. Nebo ne, není. Ale vlog, to je můj první vlog. Tady máme nové bičíky, které jsme se vyráběli. A jsou tu trávy. Naši. Takhle vypadá. Jo, a Ruděná koně blondý. Rudolfínka. Ano. Tady je ale trávy. A je to hodně hodně. Fakt. Jo. Tam budu muset dát píp. Ty jsi mi sama říkala, že by tohoto. Je toho tady hodně. Je toho nešla. Ano. Já vím, že jsem ti to říkala. Byl tam králičí bobek. No, takže jste viděli srnky, které jsou asi už mezi náma nejsou. No, mohl bys střílet třeba do kartonu. Běhajícího kartonu. Prostě by do nich neměli střílet, je to úplně zbytečný. Ale stejně zvířata tu byly první, takže... Je to krásný výhled. Ale třeba existuje, třeba Dodo, tak teď je slepice. To je taková slepice pro víka. No, takže tady jsou naše povídačky při cestách. Takže... Ježiš, Bren, co děláš? Jo, a Bren měl poprvé udidlo na sobě. Počala jsem mu tohle úzdu. Ale tu úzdu má můj druhý koň. No, takže to padlo dobře. Nedopadlo, byl zvázděnej a nechtěl běhat. A lehnul se na mě. Jo, vyválil se na mě. Takže vyválil mě, jakoby, jo.
tamhle je už silnice. A tamhle děura. A tady je děura. Prejme, tady by mohly být závody. Mohli, ale akorát bychom tady museli přivést různý věci, jako třeba kosu a celý to tady předělat. A jinak by to bylo super. Jo, může být závody v terénu. Jo, to je ono. Vůbec nevím, jestli se na tohle videa nikdo bude koukat, protože u každého videa mám max 2 lajky. A takže je to úplně k ničemu, jo, ale takže kdo tady na to kouká a dokoukal to až sem, tak mu gratuluju, protože koukat na tenhle vlog muselo být fakt záživný a zábavný, jo. A takže můžete dát like, anebo odběr, anebo komentář. A nebo nic. Napište do komentářů třeba jméno Bran a já vám dám na to srdíčko. A komentuju vám to. Jo, a kdo neví, jak se jmenuji na Instagramu, tak se jmenuju Kacik a Růďa se jmenuje Blondý. Takže nás tam taky můžete sledovat, viď? Jo. Sice já mám 250, asi kolem 250 sledujících a už má 50. Ale Teď je to nový, třeba to bude dobrý. Jo, a stejně na něm nejsem moc aktivní. Ale budou tam hodně videa z výštěk a td. A bude tam možná i sestřih týhle výštěky trošku. A takže jsme vám to chtěli takhle oznámit. Že jsme na výšce, takže už se vracíme skoro domů. Tamhle už je naše vesnice. A nebo moje. A jo, furt takhle narážím do Brna, protože prostě nemám ráda natáčení. A takhle jsme přišli od hnoje. A nejsme umazaný od hnoje, jo, kdybyste chtěli vědět. A no, takže Rudý, Bran. Jsou krásná dvojička. No, takže a na konci asi budou i fotečky z téhle výšky, máme jich hodně málo, ale já tady fotím a no, takže tak. Jinak je to tady hezký a fouká celkem vítr. Můžete to vidět na nevím čím, třeba na tomhle. Jídá to. To jste potřebovali vidět. No, takže jako videu s hobbyhercema v Česku je hodně, jako vlogu, takže nevím, kdo by nás sledoval, ale třeba je. No, takže tak to je a takže to je všechno. Takže já zdraví Rudolfinka a Káťa a Bran a Blondý. Takže čau!